Strana 2: Opakování orientace na číselné ose, cvičení 4. Přečteme si zadání. Popište číselné osy. Tak, prohlížím si číselné osy. V první bublině vidím 28, a zde mám doplnit, co je červená čárka. 28, 29, 30. Aha! Tohle vypadá, že já do těch rámečků mám dopisovat desítky. Je to tak 36, 37, 38, 39, 40. Ano. Takže ty červené čárky znázorňují desítky. Takže která desítka je i hned za 89.

80, tak to je rámeček F. Já si myslím, že jste pochopili, pro jistotu zkontrolujeme. Ano, správně, takže dodělejte tohleto cvičení, určitě to zvládnete.